Ahoj, děti! Strana 5 je zakončená pátým cvičením, což je slovní úloha. A po nějakém čase bychom tu slovní úlohu mohli vyřešit společně. Pojďme se do toho pustit a nejdříve si přečteme zadání. Čteme všichni najednou. Přečti, prohlédni si grafické znázornění a úlohu vyřeš. Prohlédni si grafické znázornění. Aha, tady budeme odtud asi získávat nějaké údaje. Hm, když se prohlížím zadání, tady není žádné číslo. Takže asi jo. Čteme zadání slovní úlohy. Zase všichni. Žáci se učili měřit teplotu. Okolik stupňů Celzia Naměřili ráno méně než odpoledne. Co berete do ruky? Pravítko, že jo? Automaticky. Tak, budeme potrhávat. Já si beru červenou a začínám tady. Okolik stupňů Celsia naměřili ráno méně než odpoledne. Až k otazníku. Tak, bezva. No a jdeme doplňovat zápis. Takže, 8 hodin. Aha! Tak to bylo to ráno. Tady ale není k tomu nic, ale tady v tom grafickém znázornění. 8 hodin, zelená a zelená končí tady, což je Jo, 9, 9 a stupňů Celsia. Jednotka je napsaná tady. Ano, měřili teplotu, takže 9 stupňů Celsia. To tam musím zapsat. 13.00. Hmm, to je odpoledne, hodina po obědě. Jedna hodina odpoledne. Takže ve 13 modře až sem. Kolik pak to je? Tak 10, tady to je asi 20, 98, 17. 17. A zapíšeme zase jednotku, nezapomeňte, stupňu Celzia máte, píšete se mnou, bezva. Výpočet, cože to máme počítat, Okolik stupňů Celzia naměřili ráno méně než odpoledne? V podstatě tenhle, ten rozdíl. Ono je to tady znázorněné. Takže jak se k němu dostanu? Když od vyššího čísla, od vyšší teploty, uberu tu nižší, tak mě zůstane tenhle, ten rozdíl. Tak jdeme počítat. Tak, mám dvě možnosti. Buď tam jednotky napíšu, nebo ne, do toho příkladu. Buď všude, nebo nikde. A já si myslím, že ten řádek je dostatečně dlouhý na to, aby se mi to tam vešlo. Nebudu, nesmím ale roztahovat, ano? Takže 17 stupňů Celzia minus 9 stupňů Celzia rovná se Děkuji za nápovědu, 8 stupňů Celsia. Krásně se mi to sem vešlo. Odpověď. Okolik stupňů Celzia naměřili ráno méně než odpoledne? Hm. Takže ráno naměřili o 8 stupňů Celzia méně než odpoledne. To se mi sem nemusí vejít. Uvidíme. Tak, začneme. Ráno. Ještě by tam mohlo být žáci ráno. Hm, já začnu s těmi žáky. Žáci ráno naměřili o 8 stupňů Celzia méně než odpoledne. No, tak to se mi sem nevejde. Určitě, ale uvidíme. Tak, žáci. Velké, že? Tak. Žá. měkké i. Žáci. Ráno. Rá. No. Ráno. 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 Naměřili měkké měkké. A háček. Uh, tam budu. Doplňovat hodně znamenek. Ráno na mě žili, na mě řili o osm bez jednotek to nejde stupňu Celzia méně. Mé... možná, že jste psali se mnou. Mé... Ně. Tečka na konci věty. Tak a teď jsem zvědavý na tady to řešení. Tak, tohle máme stejně, tohle máme stejně tady jednotky nenapsali, my ano, ale mají to taky dobře. Ráno naměřili o 8 stupňů Celsia méně než odpoledne. No, mně to vešlo až sem a ještě jsem tam dal ty žáky. Tak vlastně tři možnosti napsání odpovědi. Vyberte si tu, která bude samozřejmě správná a taky se vám tam vejde.